Doufejme, že jste přežili silvestrovské veselí a živi a zdraví se ocitáte u sledování našeho DVDčka u Levelu v měsíci lednu. Konzolové novinky se mnou po dlouhé době komentuje Petr Poláček. Petře, máme tady Just Cause 2, o té hře už jsme mluvili mnohokrát. Tenhle trailer ukazuje, že hra bude opravdu chaos. Vývojáři to zmiňují. Jak to vidíš ty? Myslím, že tady o téhle hře se dá mluvit poměrně dlouho a poměrně často, protože čím víc je z ní vidět, tím je zajímavější. Zrovna tady tohle video ukázalo, že ten chaos bude takový příjemný, jo? Že prostě budeš moct střídat herní styly. Jedeš autem, seskočíš z auta, někoho v letu zastřelíš, pak chytíš někoho tím hákem, změní směr jízdy auta za sebou, že to tě přeletí. Já osobně teda na tuhle hru se těším, ačkoliv ta jednička mě zrovna moc nebavila. Teda. Ty jsi mluvil o tom háku, ten hák prý dokonce bude moci hráč využít ve dvojím použití na jednou. V podstatě, že vystřelíš ten hák dvakrát, někoho svážeš, já myslím, že to je perfektní věc a určitě se na Just Cause 2 těším taky. Tady už ale máme japonskou záležitost, dostáváme se do takového našeho japonského okénka, Resonance of Fate, je to debutový trailer v podstatě. V podstatě jo, odehrává se to zase v nějakém městě, kde žijí nahoře chudí, dole chudí, nahoře bohatí a ty tam asi budeš páchat nějaký hrozně záslužný činy pro tu společnost. Je to druhý trailer z té hry, víceméně první byl asi před rokem nebo takže dlouho o ní nebylo slyšet o tomhle projektu a upřímně řečeno, nejsem si úplně jistý, že až nevyjde, tak nebude zastaralý, protože jak za chvilku čtenáři diváci uvidí, tak tam bude trailer z Final Fantasy 13. Což je hra, která přece jenom už je v podstatě na trhu v Japonsku, vyjde na jaře v Evropě a vypadá o trošku líp, bych teda řekl. Nicméně Resonance of Fate bude fakt úplně klasický RPG, už je žánr, který na konzolích, respektive hlavně na Xboxu teda, přestává frčet přes tu počáteční nadílku, která tam byla, takže já osobně tyhle hry naděje moc nevkládám, hlavně kvůli tomu, že v době, kdy vyjde, tak bude prostě zastaralá podle mě. No a doufám, že podobný názor nezastáváš u další japonské záležitosti, někoho můžou už i splývat, čím se liší White Knight Chronicles, vypadá podle mýho laického oka, co se japonských RPGček týče, dost stejně jako předchozí hra. Liší se v tom, že hlavně v soubojové části připomíná takovou jakoby offlineovou onlineovku, když to takhle řeknu. Že ty souboje jsou podobné jako třeba ve Final Fantasy 12, jestli si někdo pamatuje, která zase připomínala Final Fantasy 11, což je online docela známá. Nicméně je to podobný příklad, tahle hra vyšla v Japonsku už před rokem a do Evropy, a respektive i do Ameriky, prostě na západ se dostává, až se dostane až teďka na začátku roku prostřednictvím nějaký jako mezinárodní edice, kde budou v podstatě přidaný jenom anglický titul. Když se podíváme na ten název White Knight, Bílý rytíř, hraje tam tedy podstatnou roli nějaký fantasy prvek spíš než sci-fi? Určitě, není to ani tak moc sci-fi hra, jakoby taková pseudostředověká pohádka s ulítlýma sci-fi prvkama a White Knight je to proto, že hlavní hrdina se právě v soubojích může měnit obrovskýho rytíře. To, kterýho vlastně tady vidíme v závěru. Přesně tak. No, aby jsme to trochu rozředili něčím více komerčním a více západním, tak tady máme Borderlands, ne, žádný další díl zatím se oficiálně nechystá. Video jsme zařadili kvůli DLCčku, kvůli rozšířitelnému obsahu. Petře, o co půjde? Je to v pořadí už druhý DLCčko, první byl velmi povedený Zombie Island. Já jsem se v podstatě k té hře pořádně dostal až díky tomu prvnímu DLCčku. To druhý DLCčko pokračuje v tom stylu, čili to bude jakoby samostatná lokace, kde na tebe čekají nový úkoly, nový postavy a troška novýho příběhu, jestli se tak dá říct, protože tahle hra je v podstatě hlavně o akci a o tom, co za tu akci získáš, čili o tom lootu. Má prostě takový ten náběh, kdy se z tebe stane sběratel. No a já jen dodám, že takovou hlavní postavou a hlavní průvodkyní celého toho stahovatelného obsahu je tahle ta ženština, která si v podstatě v arénách hledá svého nového muže. No a podle informací od vývojářů bude tahle ženská pěkně zákeřná, když se ti třeba bude v boji dařit, tak změní pravidla a tak dále. Takže já myslím, že to bude velice frenetické a tak, jak byl první díl a Zombie Island. No a o Final Fantasy 13 už si mluvil před chvílí. Tohle video ukazuje poměrně pěkné gameplay záběry. Co z nich vyčte tvoje oko? Moje oko z nich vyčte to, že se na tu hru asi vyplatí těšit. Řekl bych, že to v rámci toho subžánru japonského RPGčka nebude žádný posun, ale to je právě to, co Square Enix zjistil u 12, která byla jiná a
ty prodeje šly rapidně dolů oproti ostatním dílům, protože se pokoušeli o něco nového a podle lidí jim to moc nevyšlo, čili tohle je takový návrat spíš ke kořenům, s tím, že je to samozřejmě první Final Fantasy na PlayStation 3. Během prvního dne se v Japonsku prodalo přes 1,3 milionu kopií, což svědčí asi o tom, jak velká jsou očekávání, která bych řekl, že na západě možná ještě převyšují očekávání těch lidí v Japonsku. Jo. Těch videí z té hry už vyšlo docela dost, byly nějaký anglické ukázky, které už jsou teda starší, čili jako těžko k tomu něco dodávat, teď už jenom zbývá těšit se prostě na ten březen, tuším, kdy to vychází a čekat, jaká ta hra opravdu bude. Jinak můžete importovat samozřejmě z Japonska, ale asi si ten příběh moc neužijete. A to rozhodně neplatí o Brutal Legend Jacka Blacka a vývojářů z Double Fine Productions. Opět DLCčko, které rozšiřuje multiplayer, na co se můžeme těšit? Můžeme se těšit na nové arény, čili multiplayerové mapy, na nový povolání a asi na pár nových schopností a zbraní a tak dále, na úpravu prostě vzadu postaviček a toho vozítka a pár dalších věcí i pro ten single player, že? Který byl v podstatě v těch prvních DLCčkách upozaděný. Tam opravdu to byly jenom nový multiplayer mapy. Je to pro mě trošku překvapení, já bych rád docela se někdy dozvěděl ty čísla stahovatelnosti a kupovatelnosti v podstatě těch DLCček pro Brutal Legend, protože mi přišlo, že zrovna ten multiplayer byla nejslabší část hry. Docela mě zajímalo, jak to vidí lidi. Takže spíš do budoucna bys viděl radši rozšiřování toho singlu a světa celého. Určitě. No a abychom to taky trochu uklidnili, v uvozovkách řečeno, tak po akci přijde ještě víc akce. Tohle je speciální edice, dalo by se říct, traileru, na kterým vývojáři Dante's Inferno pracovali jen tak bokem. Já myslím, že na tom nechali klidně i pár týdnů práce, ale je tak povedený a tak pěkný, že vlastně ještě z dozvuku Vánoc vám ho tady takhle pustíme a odejdeme dělat něco jiného.